Dobrodružná výprava za příběhem draku. Přesně tak se jmenuje zábavná výprava, kterou pro své návštěvníky připravilo na letní měsíce divadlo Drak. Trasa výpravy začíná a končí v labirintu divadla Drak. Funguje to tak, že vlastně skupinka, co přijde, si může tady zakoupit vstupné na pokladně. Vlastně od úterý do neděle ten program probíhá vždy od 10 do 17 hodin v době otevírací labirintu a dostanou vlastně k té bojovce mapu, na základě které se pohybují vlastně v prostorách divadla i kolem něj a plní různé interaktivní úkoly a různé šifry a hledají odpovědi na otázky. Na této výpravě tě čeká řada nástrah a překážek, které budeš muset zdolat. Velká část výpravy se odehrává venku v okolí divadla. Na jednotlivých stanovištích se plní úkoly, luští hádanky a postupně se získávají jednotlivé indicie potřebné k zdárnému dokončení hry a nalezení pokladu, který se ukrývá v bludišti vitrín v expozici výstavy Příběh draku 1958 až 2018. Dobrodružná výprava je zábavná. Který ten úkol tě nejvíce zaujal? Mě nejvíc zaujal ten úkol, jak se tam procházela těma pavučinama. Je to celkem fajn a za mě docela dost dobře strávený čas o prázdninách. Výprava probíhá bez průvodce, ale kdykoliv v průběhu programu mohou poutníci vyhledat pobočníka, který jim poradí, jak pokračovat v cestě nebo kde hledat dál. Projekt poběží přes celé léto a také v měsíci září. Dobrodružná výprava za příběhem draku vznikla v době, kdy bylo divadlo kvůli koronaviru uzavřené. Divadelníci proto hledali alternativu, jak zabavit návštěvníky a jako nejpřijatelnější se jevila možnost připravit projekt, který bude o zábavě a pohybu v krásném prostředí kolem divadla Drak. Určitě se s dětmi na dobrodružnou výpravu vydejte. Stojí to za to.